Čertovy proudy na Vltavě hostili poslední v srpnový víkend mistrovství Evropy v extrémním kajakingu. Již pátý ročník Devils Extreme Race získal status otevřeného mistrovství Evropy. Proto se pod Lipenskou přehradou na legendárních čerťácích sešla téměř stovka závodníků a poprvé ve své historii závod přivítal nejvíce zahraničních riderů. I proto byla na startovní listině známá jména. Účastnil se například loňský mistr světa Sam Sutton z Nového Zélandu, Daniel Klotzner z Itálie nebo další novozélandský pádler Mike Dawson. Všechny tři hlavní disciplíny Devils Extreme Race startovaly v Loučovicích z velké rampy. Většina rozjížděk jak extrémního slalomu, divácky atraktivního kajak crossu, ale i závěrečného team race se jela na Loučovické kaskádě. Finále a závod týmů pak vedl nejobtížnějšími peřejemi čertových proudů. Protože jsem tu poprvé, tak si to tu opravdu užívám. V první řadě je to jídlo a pak řeku a závody Devils Extreme Race. Je to pořád mladý závod, ale stále narůstá. Je to pravděpodobně největší závod, kterého jsem se letos zúčastnil. Konkurence je rozhodně tvrdá. Je to skvělý závod a skvělá akce. Hlavní závod v extrémním slalomu se odehrával v sobotu. Letos byl Devils Extreme Race vyhlášen otevřeným mistrovstvím Evropy, proto stovka registrovaných závodníků musela projít rychlou kvalifikací. Po startu z rampy čekala na každého pádlera 400 metrů dlouhá trať s vodáckou obtížností mezi VV3 a VV4 a několika označenými místy, kterých se musel závodník dotknout. Rozjížďka končila pro závodníka dotekem cílového banneru. Jsem podruhý tady na Lipně. Byl jsem tady loni na českém mistrovství ve slalomu. Řeka je nádherná, škoda, že ji pouští jenom na 3 dny v roce. Tolik lidí sem jezdí závodit, a nebo jenom tak. Čertovy proudy jsou pravděpodobně nejhezčí peřeje na světě pro závodění. Jsou souvislí a padají pořád dolů. V řece je spousta vody, krásná krajina. Jo, je to tady fakt parádní místo na světě. Semifinále extrémního slalomu končilo nad legendární peřejí nazývanou Škvíra. To znamená, že vodáci museli projet trať kvalifikace, následovala klidná část řeky k jezu s výpustí, které nikdo neřekne jinak než vrata. Pod jezem začíná nejdivočejší peřeje čertových proudů s obtížností VV4 až VV5. Kromě obtížných peřejí a přírodních překážek, ale na závodníky čekala ještě jedna nástraha. Ostatní kajakáři a rafteři na řece. Vzhledem k tomu, že naše závodní trať se nachází zhruba v polovině tohohle z toho krásného úseku čertových proudů, dochází k tomu, že sem jezdí lidi vlastně z široké veřejnosti vodácký, který svým způsobem ten závod často narušují, dochází ke kontaktům se závodníky. My samozřejmě se tomu snažíme předcházet, ale bohužel nejsme vždycky tak úspěšní. Já to mám hrozně ráda. Někdy je teda těžký se promotat mezi těma lidma, ale jinak mě to hrozně baví, že zaprvé tady se potkáme i s těma slalomářema, který známe z nějakého teďko letos kanuje po listi. Hrozně moc lidí, který jsem tam potkám někde a tady je potkám prostě všechny pohromadě. Takže i pak třeba i ty večírky tomu odpovídají a já to mám hrozně ráda, když jedu na vodě a někdo tam neustále mi zavazí, to mi se štve, ale v závěru to mám jako ráda. Tu akci a přijde mě to super, že je vidět, kolik lidí jezdí na vodě a že se to užívají.
Ve finále opět rozhoduje čas sprintu na 6-kilometrové trati, která vede i přes obávanou škvíru. Do finále postoupilo 10 nejlepších jezdců z předchozích rozjížděk. Nejrychlejším časem zvítězil Novozélanďan Mike Dawson, na druhém místě dojel český závodník Viktor Legát a na bronzové pozici se umístil Ital Daniel Klocner. Při závodě jsem měl fakt štěstí, všechny peřeje bez problémů a žádný eskimování, což je super. Závod je ale 14 minut dlouhej, což je masakr. Člověka unaví a ruce jsou dost cítit. Začnete dělat drobné chybičky, ale jinak všechno OK. V neděli pokračoval Devils Extreme Race závodem kajak crossu, do něhož se závodníci kvalifikovali výsledkem ve sprintu. Po výkladu trati byli soutěžící rozlosováni do čtveřic, které startovali z rampy najednou. První dva nejrychlejší postoupili do dalšího kola. Tímto vyřazovacím systémem se závod dostal až do finále, kdy se na rampě sešli 4 nejrychlejší kajakáři, mezi kterými byl i český zástupce Viktor Legát. Po startu se museli finalisté dotknout pilíře mostu. Bohužel hned tato podmínka vyřadila Viktora z boje o medaily. Miluju tenhle druh závodu, je tam spousta bitek a srážek. Je to agresivní záležitost, kterou mám rád a může se stát opravdu cokoliv, což je fakt zábava. Není to jenom pořádná akce na řece, ale pro mě je to i setkání s lidma, který znám, který vědí, o co jde. Nejlepší rideři z celé Evropy jsou tady, takže... Very nice.